takhle a zase takhle. No, takhle a můžu. Ukaž mi to. Má pomoc. Má pomoc. Tak. Vrátí zase zpátky trošku. No to jo. Ondro! Lucinka, ladička. Ale budete v televizi, když se otočíte. Za koho? Jo, na toho pána. Hele. To je. Takhle? Včera měla 9. To je nejlepší. Tak tady to dobrý. Ahoj, jak se jmenuje? Ahoj. Jiří, zpívat do kamery. A vy? Můžu na to Simonu? Až potom tě veteráni pustí do pohádkového lesa. Tak dej barunce. Hezky ti to líbí, hezky si to užijte. Ahoj. Panoušku. Můžete i k nám pro kartičku, pojďte si pro kartičku, pojďte. Barunko, pojď ke mně, ty už máš. Barunka už má. Pojďte dál. Ahoj. Pojďte Hezky děti, si to pojď. užijte. Anetka. Anet, po půlnoci přijde. Já to znám. Přijde z pláže, jo. Co? A budeme přijít podle barev. Ty na ty, na pětička, no. Tady zmáčkne. Máš stříle? Pojď dva prsty, dva prsty tak. Držíce nedrží. Ještě to bude. Paráda. Ještě jednu. Tak super. Pán ti dá razítko. Dám razítko. Děkujem. Pojďme. Tak. Dvouma prstama, jo? Tak, super. Tak, teď. Super. Tady ti dám. Tady, když se v závěru, tak vypozorně jasně.
Ten kočárek, jo? Pozor, pozor na hlavu. Pouštím. Tak, ne, Peťo. Mějte sebe takový co úspěch. Tak co vy? Tady si uber bombónek, prosím. Ať se ti u nás líbí pohádkou lete. Brácha Pepa. Ne, pozor na ten nos, on má rýmu. Nesplet si tím jméno. Určitě ne. Tak Adélko, vyber si bombón, jaký. Ty si taky vybereš, jakou barvu chceš dát. A Míša. Tak Hanička, teď dáme v našem lese. Koukáš na večerníčky. Jo, a tady jsou ty večerníčky. Tam koukáš na večerníčky. Když soutěže Hanička. To je úplně Hanička. A sami. Nashledanou. Ahoj. Ahoj. Loupežník. Loupežník má černý. Výborně. A ještě poznáte to? Tak, díky, Klárka tě povede. Máte se Klárkou. Mezi díky. Díkáme. Dáma zpátky. Tak pojďte další, pojď ke mně. Ahoj. Budeš točit už neká. Jo. Tak utíkej. Ahoj, tak si za to hoď kolem. Ahoj. Ahoj. Výborně. Tak bez úkolů, můžeš pokračovat.
Další. Zamňoukej. Výborně. Ahoj. Tak pojď. Boj se, co dostaneš. Prosím. Domluvili jsme tě, jo? Prosím. Tak zadvi jak globro. Zadvi. Mám si, že budeš čistit boty i doma, jo? Tady máš ruka, děkuji. Tak, další, pojď ho, pojď se, pojď, neschovávej se. Tady se bude makat. Himmel, Herrgott, Donnerwetter, Grundsize Element. Vem si kartáč a vyčistí mi boty. Já jdu zítra tančit. Šup, já se v těch botech chci vidět. Tak, pořádně. Ještě druhou. Tak mi vyčistí boty, to je lepší. Já budu tančit. Ještě druhou. Tak, děkuju. Tak zase něco potřebuješ ode mě. Tak a běž. A ty taky dostaneš. Dostaneš na úr. Děkuju za práci, jsem žebrák, jsem úplný žebrák. Další, kdo nepracoval? Pojďte. Šarlotko, a ty se jmenuješ? Pojďte děti, nebojte se. Tady je práce, nebojte se, pojďte. Himmel, Herrgott, Donnerwetter, Grundsize Element. Tady se bude makat. Tak, holčičko, neschovávej se, pojď sem. Pojď. Tak, ještě druhou. Můžete jít rovnat dřevo, šup. Tak, pojďte. A kdyby tě to bavilo, můžeš jít doma čistit kartáč a nečistí mi boty. Tak, to je ono. No, mě se nikdo nebojí. Ten je ošklivý, víš, já bych se ho taky bál. A ještě druhou nohu. Tak. A podívej se na... Ale pořádně, to je ono. Ten na tu umící. A můžeš je A ještě druhou. ještě skvělko Tak už je ošklivý, to si nepojďte. tam je hezké, taky tadyhle, veď ano. Pojď ke mně. No pojď. Maminka ne? Dám takhle, Tak víš co, tady máš laťák a vyčistíš mi ty boty příští rok. Vem si kartáč. Vem si a tady zameď boty. A vyčistit. Zameď boty. Já se v těch botech chci vidět. Tak, takhle si vem ten kartáč a takhle to vyčistí, no? Šikovné. Tak, ještě druhou. Výborně, Ještě druhou. A kdyby tě to bavilo, tak můžeš i doma. Děkuju. Pravda, že jo, jako. Ne, a razítko. Bydle tady nechce. Jestli to razítko tam. Jestli to razítko je. Tak, Nikolka. Dobrý den, naběž tamhle si dát razítko. Babička, to padá, láme se. Dáme si ruce. Ještě. No. Ještě. Já to schovám, jo? Já to schovám. Mamo. Neboj. On to schovám, jo? Tak, a dáme ti perníček, jo? Nalej, jo. Tak, děkujeme. Tak dáte tamhle na řešce, jo? Tak ho vybačte skáka a pomalu, jo, v klidu. Tak. Hezky. Do kamer. Už se líbilo.
Jo. Navlíkat korálky. Jo, tak pojď, tady se posypám. Já se na to podívám, jo. Navlíkat korálky. A nebo máme stejné obrázky. Tak stejně. Koho? Ještě někdo navlíkat, ještě tady máme. Čerte, už mě posílej! Kuba. Do pekla. Zlobil jsi? Výborně. Ne. Jestli budeš měkký nos, tak si lhal. Mám ti šáhnout na nos? Řekneš mi pravdu, jestli si lhal? Nelhal jsi? Tak jdem do pekla. Ty si říkáš. No pojď. Jak se jmenuješ? Honzí. A zlobil jsi? Jestli budeš mít měkký nos, tak to zjistím. Mám ti šáhnout na nos? Řekneš mi pravdu? Zlobil jsi? Nezlobil, tak já si šáhnu. Ty jsi trošku zlobil. Malinko si zlobil. Dělejte. Že jo? Zlobila jsem celý rok, padejte. Dělejte. Obejdi. No pojď ke mně. Jen tak, uspíníme trošku, já jsem taky špinavej. Jenom malinko, ty jsi takový stydlivý. Tak, malinko uspíníme, tak, ty jsi krásný. Podívej se, jak jsme krásně černý. No. Utíkej si pro něco dobrýho. Tak, pořádně skoč. Tak, šikovná, nagelujem, černá a růžová se hodí. Pojď se ke mně. Zlobí. Já jsem Adelka, ahoj. A jak řekneš? Děkuju. Ahoj. Pojď sem ke mně. Vezme, Máťa. No tak to zkus, no. Tuhle si tu máme nechat. A bez malinky. Jdeš dovnitř. Pojď ze segrou rovnou. Jinak mají doma taky takový holčičky. Úplně normální tátu, jako jsem já třeba. Jo, šáhni si. Hej, oni tě pomalujou. No, ale to je správný, ne? Budeš se mnou. Ta je šikovná, ta holčička. Byla tak šikovná, prosím. A líbí se ti tady v pohádce? Jo. Tak, hele. Pojďte sem.
Nikolko, tak umíš malovat? Neumíš? Ani sluníčko neumíš namalovat třeba? Ne jo. To nic se dostaneš. Pojď to zkusit, pojď. Pojď. Další malířka, Zuzka, jo? Něco namalujte. A potom... Tak se usmějte, holky. Pojďte, ne? Všichni, pojďte sem, všichni si fotíme. Jo. Ale tam bude někdo filmuje, jo? Tak jo. Můžete namalovat a dostaneš potom nějakou odměnu, ano? Malý, vem si ho k sobě. Jo, ty jsme tady viděli, viď? Tak. Hele, jedna věc, druhá věc, třetí věc. Cen máme hodně. Prošel jsi z pohádkový les? Líbil se ti? A jsi tady poprvý? Po kolikátý? Po každý. Takže po 14. Dobře, děkujeme. Tak, teďka tady lveme princeznu. Pojď ke mně. Krása, hele. Byl jeden pán, ten kozla měl, jednoho dne se kozel zpět, rudé tričko, pánovi sněd, když to pán řek, zarval je, to je má smrt, meče, mek, svázal koza na koleje, zapískala koza se lek, jak tak ječe, vykašlal pak rudé tričko, čím stoupil vlak. Okolo prýtku cestička a na ní se zelená trávička. Když jsem šel po ní jedenkrát, slyšel jsem tam muziku pěkně hrát. Muzika hrála, brinkala, moje nejmilejší plakala. Jsi první, která u toho tancovala dneska odpoledne? Prosím. Tak a vy dva jdete spolu? Ne, oni byli dva spolu. Oni dva byli spolu. A ty se jmenuješ jak? Máťa. A umíš mávat? Tak zamávej teďka do ty kamery. Ahoj. Ahoj. Umíš básničku, písničku? Tak povídej. Okolo flítku cestička, aj se zelená tlavička. Vyšel jsem po ní jedenkrát, šel jsem muziku pěkně hlad. Tak, prosím. A teďka se tady vezmeme slečnou. Kolik je roků? 3 roky. Jak se jmenuješ? Verunka. Verunko, umíš básničku? Umím. Povídej. Jede mašinka, kousí se jí škodinka, jede do dávek, veze samý banány. Veze banány? Máš ráda banány? Ty jsou dobrý, s čokoládou, se šlehačkou. Tak, za odvahu, za to, že jsi sem přišla, dostaneš taky nějaký sladkosti, hele. Tak, přátelé, to je asi teďka všechno. Jdeme opět chviličku jenom mluvit. Já se vás dovolím pozvat nahoru, na louku, tam jsou atrakce, aktivity pro vás. To samé platí tady dole.
Okno! Nebej čas! Tak,